jak si můžete všimnout, tak jsem si koupil tady Vault Tech Starter Pack, bundle s 5 petama, potom jsem si tady koupil lunchboxy, koupil jsem si jich 15, a potom tady mistra Handyho. Tak já rozhodně začneme tady s Vault Tech Starter Packem. Asi sem dáme, tak začneme tady tímto a opa! A je tam, jak si můžete všimnout, legendární pet. Pan Peppers. Tak. A další pet. British Shorthair. 2x no, takže bohužel mě spadl počítač. A prostě se mi to vyplo se nahrávání, takže já už jsem tady zpátky. Tak. Co se tady děje? No samozřejmě, jak si můžete dle všeho všimnout, tak já jsem to tady celkem dost rozšiřoval. Dělal jsem tady pár testů a bohužel se mi to nenahrálo. Já jsem zjistil, že se mi to za celou dobu nenahrávalo. To udělám za chvilku. No a tady všechno pozbírám. Jak si můžete všimnout, tak jsme hitnuli 121 $, a to je ten důvod, proč já tady jsem udělal takhle velký opening. Tak a přijmeme samozřejmě tebe. Máš velký endurance, s agilitkou jsi na tom celkem špatně a s přesností, nebo jako, já tomu říkám přesnost, nevím, jaký je přesný překlad. A kde je on? Tak ti dáme semka. Tak, super. No a jak si teda můžete všimnout, tak semka, tak to je Nuka-Cola Bottlere, kde dostáváme 35 od každého, od jídla a i od pití. Jsou na to teda endurance, jak si můžete všimnout. Potom tady máme, jak si můžete všimnout, tak Nuclear Reaktor. Na to chcou pořád sílu, takže to je v pohodě. No a já tady postupně craftím nějaký zbraně a craftím tady i ty oblečení. To oblečení, vím, mluvím hezky česky. A já bych tady asi udělal tenhle ten Combat Armor. Tak, já bych udělal klidně zbraň, ale já si počkám, já to chci vyupgradit. Tak, tady to vezmu. A jak si můžete všimnout, tak dle levelu, tak je na tom nejvíc na ten Christian Smith. Tam se budeme podívat potom. A venku jsou tam jenom oni. Ty jsem poslal na výpravu. A všechno by mělo být v pohodě. Takže my jdeme dál openingovat. Let's go! A máme tady dalšího peta a je legendární. Let's go. A je to taky o 16% snižuje, kolik to stojí. To je Claudison, takový hezký jméno. Tak a máme tady dalšího peta a znova legendární kočička. Pojďme, let's go, tak není legendární. Plus 8% XPček, tak to je celkem dost dobrý. A máme tady ten starter pack. Tak, na ten jsem se těšil, já nevím, co v něm všechno bude. Tak a máme tady 300 vody, to je dobrý. 300 jídla, to je taky dobrý. 300 poweru, tak to je taky dobrý. 10 steam packů, taky super. 10 radové, to je taky dobrý. 3000, A máme tady 10 Nuka-Coly. Tak to je hodně dobrý. Máme tady tohle novýho. Potom tady máme tohle novýho. A legendárního mistra Handy. A další něco legendárního. Další kočka. Ty kokos, Sarah Lyons. Ty kokos, tak ta je úplně skvělá. Ty kokos, no tak to je skvělý. To dostali teda jako fakt hodně moc. Super, tak a já se teďka kouknu, jak funguje tady ten Mr. Handy. OK. To znamená, jako, že jak to bude fungovat. Není to tady.
Počkej, tak já na něj kliknu, ale to mi úplně nevychází, jako jak funguje. A on má nějaký životy, nebo... Počkejte, já si o tom přečtu a za chvilku se vidím. Takže, už jsem zpátky, něco jsem se o tom zjistil. A tady ten Mr. Handy, tak vy ho můžete poslat do Wastelandu, aby exploroval. Nebo ho můžete dát takhle dovnitř a on vám bude brát jakoby věci na jednom patře, což je celkem blbý. A já bych ho poslal do Wastelandu, ale když jsem se o něm celkem dost zjistil, tak jsem zjistil, že bude lepší, když ho takhle pošlám do Wastelandu, nebo tak. No dáme ho semka, teď ho vezmeme a dáme ho explorovat. Tak uvidíme, co se stane. A on teda má určitou životnost. A on, kdyby byl na tom patře, tak on bude to patro bránit. Ale takhle, tak on nám bude sbírat ty kapsle, což je celkem dobrý, a za 3 dny vždycky tam bude 3 dny, potom se vrátí, 3 dny, potom se vrátí. Což je podle mě celkem dost dobrý. Tak, a my tady máme ještě další 2 věci. Tak, tohleto bude celkem dlouhý. Jako otevřít jich 16 nebo 15, že jo. Tak jdem na to. Tak a Radway, já se vám, no tak to je celkem dobrý. A máme tady něco legendárního a jsou to hodiny, zlatý hodiny, ty kokos. Tak 500 kapslí, to je celkem dobrý. Tak pistol, zase něco legendárního. A to je bordel, tak kapsle, jídlo, zase něco legendárního a tentokrát je to expert outfit. Tak to bylo už lepší. Radway, to je celkem dobrý profesorův outfit. Tak a jdeme dál. Kamera. A máme ho tady. Má skvělou endurance a agility. Tak ty kokos. Tak ty jdeš hnedka dovnitř. Collect 6 rare outfitů. No tak pojď. Ukaž pace. Co to na sobě máš? To vypadá strašně dobře. Klidně opídělej nechal. To je +3, ok, tak ty pojď. -3. To já už nevím, kam mám dát. Tady budeš +1, ok. Tak kdo odešel? Já nevím. Je to možná tak nějaká jedno zatím. Za stolik nejde. Ale vy se tady úplně zbyteční. Je v tobě. Škoda tady. Nebo víte co, já si to pořeším až potom. Tak, jdeme dál otvírat. A máme tady 50 power duct tape. 100 kapslí, to potřebujeme. Tady máme nějaký outfit a tady máme zbraně 8 až 12, tak to je solidní zbraň. To je jako fakt solidní. A máme tady pistol, něco epického. 3 Nuka-Coly, let's go. A tady legendárního nějakého koně, železního, nebo zlatýho, tak máme tady potom 600 kapslí, 100 a 500, tak máme tady hopla. A já jsem se rozhodl, že možná některé ty outfity, tak ty kokos 16 až 17, tak to je hodně dobrý. Že možná některé ty outfity budeme prodávat, který nepotřebujeme. Protože že jo, je to zdroj kapslí, to je celkem dobrý outfit, comedian outfit. Tak máme tady zase kapsle a další kapsle. Jako za ty kapsle jsem rád, oni se celkem dlouho sbírají a mě to vůbec nevadí. Tak, super Radway. A další člověk, ty kokos. Tam bude těžký, kam ho dáme. Máme moc věcí, no, jsem to říkal. No nic, tak jsem říkám ještě zastavit, tak. Pojď, ty jdeš, víš co, pojď rovnou semka a ty, pojď. Ne, tam jsem tě nechtěl, kurňa.
My se vidíme, až to zvládnu. Takže lidi, my už jsme zpátky a oni se dostali až semka. To je úplně neuvěřitelný. Mně se tomu nechce uvěřit. Protože já si pamatuju, že jsem jednou prostě dostali se přes všechno a skoro všichni umřeli. A jako takhle jsem fakt rád. Tak a my musíme, jo, to jasně. To rozdám tady. Tak pojď sem, ty nemáš zbraň, to je tady novej, že jo, teďka vyhýlutě. Ty nemáš zbraň, ty jsi první linie, ty dostaneš dobrou zbraň. Tak, kdo je tady nový? Ty dostaneš oblek. Ty protože, jo, jasně. Dostaneš žádný, ty nedostaneš žádný oblek, ok. Což smutné, tak. Tady by měli mít všichni zbraň. Jo, mají. Tak tady dostanete zbraně. Tady by neměl mít skoro nikdo zbraně. Tak hopla. Tak celkem dobrý. Teďka, co já jsem to chtěl? Jo. Semka jsem chtěl jít. Ty dostaneš tady tenhle ten oblek. Vyhýluju tě. Ten oblek se zatím... Pojď sem. Ty ho dostaneš. Nevidím důvod, proč ne. Takže Wasteland, ty. A ty. Budeš skoro na maxu. Takže ty dostaneš tady Nightwear. OK. Ty jsi smutnej, tak dostaneš. Tady máš. Tady vy dvě. Obě dvě potřebujete. Tady máš. Ty dostaneš lab clothes. A já se posunu semka nahoru. Kdo tady nemá? Tady mají všichni, ok. Tak ty dostaneš tady handyman suit a máme ještě nějaký oblek. Ano, máme komedian oblek. Ten bych klíďo prodal. Jako já nevím, komu bych ho tady dal. Ukaž. To je celkem těžký, komu ho dát. Tady mají všichni oblek. Mají tady všichni oblek. No, tak... Já ho prodám. Jako on nám asi na nic nebude. Za 100, ty kokos, tak to hnedka beru. Tak ok, tady máme toto. Tak a my jdeme dál otvírat. Měli menší vyrušení, tak. A laserová pistole, to je dobrý. Tojkár, voda, 100 kapslí a další ten človíček. Tak, 100 kapslí, zbraň, lopata a tam už běží ten človíček. Toto je strašně dobrá pistole. Tu má nevím jak se jmenuje, ale byl na hodně výpravách. A já jsem tady za kamerou, padla kamera, řeknu za kamerou, celkem vtipný. No tak já jsem tam byl na několika výpravách a bylo to celkem dobrý, abych pravdu řekl. Uspěli jsme v každý, nebo v jedný, tak jeden. Kokos 7. Tak vím, kdo to dostane. Už teď to vím. Takže jídlo, zase lopata, tady máme gear. Tak a nemáme tě už? Asi ne. Tak, hezky. Pistol, radovej. Něco legendárního. Let's go. A máme tady poslední. Armor, kapsle. Něco legendárního. Military Curate Board. A Nuka-Cola, let's go. A další droller. Tak jo, to je dobrý. S tím jsem spokojený. Já tady hnedka je přiřadím, kam patří, jo. Okay, ty. Tady je úplně jasný, kam ty půjdeš. No, tebe vůbec nevím, kam tě dám. Tak pojď sem. Ty. +2.
Pojď sem. Kurňa. Musíme postavit další living quarters. Za 2000? Tak to bolelo. Tak to hodně bolelo. Ne, počkej. Ne, já bych chtěl zpátky pojď. A ty půjdeš semka. Jep. Ne, kam jdeš? Kam kurně jdeš? Pojď semka. Ty. Tak teď fakt nevím. Pojď sem. Tak ty půjdeš semka, hopla. Hele, pojď taky sem. Tak a ty. Pojď sem. Jo, jasně, proč ne? OK, co já jsem to ještě chtěl udělat? Jo, rozdat jim tady. Ty kokos. Ne, já to nechci to prodat. Ne, kurně, close. Tak, super. Takže, my jsme tam, hnedka jsem tam viděl toho prkínka. Musíme prostě furt něco otravovat. Prostě tam oni nedají pokoj prostě. Jo. A Harold se jmenuje. Má tady tu zbraň. To bych jsem chtěl dát. Kde to je? Jo, tady. Takhle. Co je toto zasvojit? Zvuky mám outfit. Vypadá celkem dobře. Tak, kde jsou ti? Furt nám něco kradou? Asi ne, tak už jsme asi je porazili. Hele. Tak pojď, brácho. Pojď sem. Tak ty dostaneš toto. Tak ty dostaneš toto. Ty dostaneš flákanec. Ne, ženy se nebijou. To vystřihni. Já nevím proč. Prostě už jim je dávám. Jako oni mají všichni všechno. No a teďka to nemůžu upgradeovat. Kurňa. Tak. A tady poslední. To je pan Handy. Let's go. Pan Handy. Let's go. Tak toho pošlem taky ven. Doufám, že to teda půjde. Takže. Tak dobrý, no. Jasně, já musím zavíst dovnitř. Teďka ho dát ven. Explore. Tak, díkej tam. A tady. Potom tady mám. Už hnedka jedno našel, ale je tam 14 minut, tak. Enter. Tak, let's go. Já osobně ani nevím, že jsem tam nějakou takovouhle dával, jo, takže nejsou ani vyhýlovaní a mají jich jen 21, kurňa. Kdybyste nevěděli, tak tohleto je Christian Smith, to je naše legenda. To byl náš první... To je jak vysoký? Že normálně měl to úplně maximum. No, tak to úplně nevím. A jo, a jak jsem mě začal, tak jsem dostal plamenomet 15 až 17. To je jako, je to mega cool zbraň. Ale pořád je náš korumpáč nejlepší. Nebo dává největší damage, ale jako jinak statisticky není zase tak dobrý, když dá buď 11 nebo 21. Ale je dobrý. Kam si zmizel, pojď na něj. Tak. To nebyl zase tak těžký fight, ale tak hopla, tady si to hnedka vezmu všechno. Tak a z něj mám nějaký kukátko. Jako já bych chtěla, aby jsem dostal nějaký kapsle. A tohle to je speciální epizoda, jo. Za těch 121 lidí. Kurňa, to mi neříkej, to bude takový bludiště. Ne, já jsem tam mohl úplně v pohodě jít, ok. To bude takový to jako projdu, vrátím se. Asi jo, no. Tak, to bude rychlej fight.
tak se jako bojím, aby mě neosmahl, aby ze mě neudělal nějaký řízek. No, tak, to je celkem good. No jo, no. Tady, hele, krabička bych si ani nevšiml. 56, to je solidní krabička. To kokos, to bude celkem velký. Tady nic není, no tak jako jestli tam bude víc takových místností, tak asi nebude. Tak to je hodně rychlej fight. Nebo jako ubrali jsme jim hodně rychlé HPčko, tak vyhýluju tě úplně v pohodě, bez obav, ale nesmím plýtvat, tak. To je solidní. Co je vůbec úkol? Tak tady budeme někoho zachraňovat. Hop. 3,5 damage. 1,25. To nevadí. Když mi říct, že tam nemůžu, tak no, okej. Jsem měl za to, že tam můžu. No, to bylo tady, že jo? Tady jsem prošel. Tady. Aha, chápu, moje chyba. Tady nikdo není. Tak to jsem fakt nečekal. Nějaký plánky. Tak. No a samozřejmě do komentářů rozhodně napište, jako jak se vám tahle ta série líbí. Taky nikdo není. Já jsem s tou sérií úplně spokojený. Strašně moc mě to baví. A vidím, že to baví i vás, za to jsem rád. A rozhodně dejte like a odběr, pokud chcete víc takovýchhle videí. No i když... No úplně nevím, jestli chci zase utratit tolik peněz. Tak. Tyjo, bych nečekal, že tady budu. Ty už mi ku podivu ani nic nedělají. Jako prostě, když přijdou, tak je tam prostě zabijou úplně hnedka. No a blížíme se ke konci. Tyjo. Jako jsou tady takový obří místnosti a tady zase tady nikdo není. Jako já jsem rád, že jo, ale... No počkej, pojďte semka. Ne, oni už tam nastoupí. Ach jo, já jsem jeli to. Jenom opět to hezky svítilo. Tak, tady už někdo je. Jo. OK, takže jsme ju asi zachránit neměli, nebo jako měli jsme ju zachránit, ale asi jsme ju nezachránili, protože odešla a zachránila se sama. Ale rozhodně to dokončíme. Tak to bylo celkem dost rychlý. Proč tam zůstal? Vrátě se tam. Proč tam ten bor zůstal? Jo, už, dobrý. Takže, nic jsme tady nenechali. Dobrý, tak můžeme odejít. A já to udělám. Jelikož máme tolik nukakovi, tak to udělám okamžitě. Dostali jsme, kolik tam bylo? 4. Jako kdybychom dostali 4, tak je to celkem dost, no. Jako nebudu kecat. A jedu, ty koko, za 22 minut tady jsou, no. Tak úplně v pohodě. Tak, hop. Počkejte, ukažte mi, kolik jsme jich, jo, 6 minut jsem teprve začal, tak kolik tím Nuka-Coly bylo, to tady nevidím, škoda. A jo, proč ne, ale jako budeme to muset celkem dost prodat, takže, Já tady poprodám pár levných věcí, aby se nám to tady vyšlo, to jsem nechtěl udělat. No, nebude vadit. To bych se zrovna nechal. Ne, do prkínka.
To tu si nechám rozhodně. To prodám. Kolekt. Máme nějaký quest, nevím, jestli to tady vidíte, měli jsme doplnit 10 questů, no, tak to je v pohodě, vůbec mi to nevadilo. Tak, a teďka si asi vzpomenete, kdo to je. Tady ho máte, to je náš Christian Smith. Tak, hele, tady máme Mr. Handyho. Tak, no a máme jich teda 7200, ale Mr. Handyho, jo, to jsem chtěl udělat. Jasně, už vím. Jsem chtěl ekvipnout ty pety, takže... Tady dám... crafting time a... Koho bych chtěl rychle vyexpit ty? Ty máš level 30. Co je to za zbraň? Based rifle. Tobě ho dám. Ty si ho zasloužíš. Co tady máme dál za pety? OK. Tak... Kam vzal Christian? Tomu bych dal tu kočičku. Tady je Noah. Tomu bych dal healing speed. Tady seš ty. Jace Burton. To bych normálně bych ti dal tady tohoto pana. Takovýho hezkýho pesa. Tak a mě úplně... Ach jo, mě tady... Fakt... Mě ta hra prostě nenechá spát. A kde je Christian? Level, tak. Kde seš? Tady seš. Proč tady? Jo, dáme. Ale vás bych rozhodně, ale rozhodně chtěl. Pojď, ty jdeš semka. No a kde jsi? Tady seš. Pojď, okamžitě pojď. Semka a... Kde je Jace? No kde jsi? Investice. Takhle. Kam zmizel? Kam ty jdeš? No pojď sem. A dobrý. Kam? Tady je. Mám. Pojď sem. Ne, tam jdi. Já na vás nemám. Jste takový jelita, to jsem ani neviděl. Tak, tyjo. Jako možná to budu mít celkem rychle. Každopádně, rozhodně je nechám dotrénovat, tomu to trvá 25. Halo, proč jsem nešel? Aha, já vím proč. No, protože oni můžou být jenom 2 peti v jedné místnosti, no. No asi jo, no. A se vejdeš, senka se nevejdeš, taky ne. Tak. Ukaž, já ti ho schovám, stejně jako ten oblek, pojď sem. No pojď sem, Micka. Tak pojď trénovat tady s nima, tak. Už tam jde, dobrý. To v pohodě. Ale já jsem chtěl takový, já když jsem hrál tuhletu hru poprvé, tak mi, nevím jak, jako, asi je možný, že to může padnout. Otevřel jsem jich 15, teďka to nepadlo, ale prostě jsem měl ohromný štěstí dle všeho a padl mi pet a to byl takový rostomilý pejsánek, který prostě inkrisoval, no prostě díky němu trénovali rychleji. Jsem chtěl říct pomalej, ani nevím proč. Tak tady úplně všichni mají zbraň? To je jak v Americe. Doufám, že se někdo zasmál a nebyl jsem divnej. Fakt, že tady má každý zbraň. Úplně každý zbraň. Mě zajímalo, tak dobrý, tak někdo zbraň nemá. No, tady máš baseballku. Zraste pistol. Dostaneš oplat, ty dostaneš. Každá zbraň se hodí. Ty máš. Ty nemáš, jsem to myslel.
možná to ještě stihnu i dneska. Já totiž chci tady tohletu místnost upgradeovat, abych to mohl craftit rare weapons. Jako legendární nebudou, ale tak mohli bychom to zkusit. Nevím, jaká tam byla šance, zase ani nekoukl. Let's go! Jsem to ani dělat nemusel dle všeho, akorát jsem se toho nevšiml. Let's go, 8000 kapslí v tahu. Jsem strašně spokojený. Tak jsem spokojený. Kam vážně, já jsem prodal... Co to je? Tactical Junk Jet. What? Kamo, co to je? Dle všeho to můžu ale... Kde je ten pet? To seš ty? No. Kde je? Crafting cost. OK. Tak, teď jsem ty. Ty dostaneš tady cloudy a ty dostaneš... Kde? Tady Zoe. Tak, teďka to můžu udělat, nebo nemůžu. To bych strašně moc chtěl. Počkej. Tady. 420, no tak to nemám. Bohužel. Všechno jsem utratil. Úplně všechno jsem utratil. Taková škoda. A to udělám. Co bych pro vás neudělal? Vy máte Sirius 3. Ach jo, podělal jsem to. No tak aspoň uvidíte, jak rychleji proces to je. Aha, tak to byl jeden šláp. OK. Go. Škoda. Nejde nic. My fakt bojujeme jenom o tu elektriku. A to jako, protože máme 1420 kapacity, jo, takže... Kurňa. No nic lidi, takže já se s váma bohužel loučím. Už musím střih. Takže lidi, já se s váma loučím tady s plný... Vážně, teďka to bylo to plný, jo. Tak aspoň máme plný jídlo a i vodu, tak dobrý. Takže já se s váma loučím s plným jídlem, s plnou vodou. Tady náš pan Mr. Handy nic ještě nemá a ten druhej má 1 kapsli. Nevadí. Tak, já samozřejmě do příště tak udělám první rare tu. Rozhodně tady takhle bude další sklad. Jelikož, jak si můžete všimnout, tak máme prostě... Nemáme plný sklad. Tak proč jsem to prodával? Kurňa. No tak nevadí, tak prostě budeme mít větší sklad. A rozhodně víc kapslí a víc všeho. Takže to jsou moje cíle a jo, řeknu, že končím a přitom nekončím vůbec. Rozhodně tady dáme nějakou další výpravu do příště. Okamžitě to udělám. Tady seš. Tady dáme. Jsem přejel. Jako kde je? Tady je. Opa. Tobě dáme
toto a dáme si tady, cože, škoda, co seš ty? Speed, tak to by dáme tady, what? Dáme XPčka, počkej, já vím, že tady je ještě nějaký. Tady se rychleji vrací. Jo, tady je. OK. Tak startujeme quest. Tak jo, no. A nebo dobrý. Víte co, přesvědčili jste mě, i když jste nic neřekli a já vás nemůžu slyšet, akorát jste odlepšil zvuky v mé hlavě. Já to pro vás udělám a půjdeme tam hnedka, protože máme 47 Nuka-Coly. Sorry, not sorry, využiju toho a bude toto delší speciál. Sorry, not sorry. Into 333. Jo, let's go, tak ku podivu to i navazuje na to, kde jsme teďka byli. Tak to se hezky hodí. Ani jsem si to nepřečetl, no. Let's go. Chceš mi říct, že je to jedna místnost. Jedna místnost. Tak, budeme hodní. OK, takže to Franka po něm asi půjdeme. Let's go, máme dalšího peta. OK, tak se vrátíme. Tak. Dostali jsme další 2 Nuka-Coly. A dalšího peta. Tak jsem přišel se kvůli tomu o jednu a nazbil jsem další. Ne, tak přijdu o obě 2. Jo, jsem zlej. Přitom by to trvalo strašnou chvilku, ale to nejde nic. Let's go. Tak a rovnou, ty kokos, najednou máme 1000. No tak tady je jasný náš cíl, že jo. No, tady. Tak. Jo, tady to je. Ne, to není to, co jsem chtěl. Tady to je, to jsem chtěl. 15 až 19, to bude naše nejsilnější zbraň teďka. No co pak, kam pak. Tak, hnedka si to otevřeme. Možná, že to bude legendární pet. Let's go! Let's go, je to pejsek. Tak to není legendární pet. Plus 27% životu. Ty kokos, tak to je celkem dost dobrý. Ty, no. Dostaneš... Ty dostaneš tady hezkýho pejska. Tady dostaneš tohleto Rottweilera. Tak a my jdeme hned semka do quest listu. My jsme udělali, to byl... Teďka ten, co jsme udělali, jo. OK. Journey to the center of... Jo, jak jsem můžete všimnout, tak tady jsem udělal 1, 2, 3. 3 myslím, no. OK, tady, let's go. Tady to chcem. Tank busting. Takže tady zaskrolujeme dolů, tady máme aha. Ještě trošičku zaskrolujeme dolů. Máme tady Gisa. Já jsem minule neekvipnul ani jeden Steam Pack. Tak to jsem měl strašný štěstí. No a všechno to je takhle. OK. Trvalo by to přes hodinu. Jsem mohl dát co expící kočku, no tak nevadí. Jsem prostě normální, ano. Kill Frank, kde to je? No. Tak to bude fakt dlouhý video. Fakt, že je to speciál. A ty kokos, hnedka tady na nás vybavnou, co si to dovolujou. Ta kočka škrábe. Jo.
Tak, co by si to neudělala? Už krabe si o ně hezky drápy. Super. Co takhle? Vybereme jim peněženky. 450 měli všichni v peněženkách, no tak to je dobrý. Tak, půjdem nahoru. Tak, a tady nic. Nebo jako jsou tady steampaky a další kapsule, takže jako já si nestěžuju. Tak zase tady nic není. No je tady něco. Akorát jsem si to nevšiml. Tak bylo to takhle. No tak koukejte. Tak to je celkem dost rychlej fight. Tak já se nedivím. Tak ok. Máme jich 527. Tak to je dobrý. To je solidní číslo. Ale jako do příštích budeme potřebovat to rozhodně mnohem víc. Ale další fight. Ale jako tady bojujeme s lidma. No jako já se nedivím, že si to bránijou. Ale jediný, jako já bych taky chtěl stavět do výšky třeba. Protože oni můžou stavět do výšky a my ne. To není fér. Tak zase velká místnost, nikde nikdo. A v utěsněných prostorech tak tam bude miliarda lidí. Jo, jasně, zase další 3 lidi v takhle malinký místnosti. A proč nejsou tady třeba? Takhle na to úplně blbě na to vidím. Nebo jako je tam strašný zmatek ještě k tomu, když je tam tak velký pes. Si nemůžu představit, kdyby tam byla i ten další pes. Nebo jako asi bych si to uměl. Asi si to umím představit, ale nechci si to představit. Jo, tak mě to uteklo celkem dost. To je ten tank. Ani se nesnažil prostě něco říct. Tak jako já si nestěžuju, aspoň ho můžeme dřív zabít, jo, ale jako mohl aspoň něco říct, takže tak. A jako poslední. Vydržel celkem dlouho. Další 2 Nuka-Coly. Zase jsme jim vybrali peněženky. Ok. Další lidi. Samozřejmě, že na nás zaútočil, že proč má. Mají rozbitý skla, všechno poházení všude. To jsme my neudělali. My nejsme ti zlí, nebo jako nevím, jestli jsme ti hodní, ale rozhodně nejsme ti zlí. Počkej, kolik to zbraň dává? 15 až 17. Tak to je hodně dobrý a zase 1,25, no. Tak opla. Vezmu, zase jim vyberem všechny kapsy, nestěžuju si. Teďka počkáme, až tam přijdou. Samozřejmě napište do komentářů, pokud chcete víc takovýchhle dlouhých videí, nebo spíš vám vyhovují ty krátké videa. Jak si tam ten pes zůstal, se umí teleportovat. 1800 kapslí, to je dost dobrý číslo. Já zasadím, že tady budou další lidi. Ale máme 3 Nuka-Coly. A možná jako vyplatí se to rozhodně. Jasně. Já jsem to věděl. Jsem prostě dobrý. Prohlídnu, jestli jsme něco nezapomněli. Padá to, že nic. Na nic jsme nezapomněli. Tak. Oni už by měli vyhráli akorát včas. Nejde mi vzít. Pojď sem. A teď. Pojď sem. Let's go, mámo. Let's go. Tak skoro 2000. Tak se tam vrátíme. S 3 celkem dost zbraněma dalšíma a se splněným questem. Takže já jsem spokojený. Čítal se to nějak dlouho. Tak toho máme mnohem víc, než jsem čekal. Ano. Tak.
zase by to trvalo strašně chvilku, všechno to vezmu, takže hopla. Tak. Teď se tady ani neohřejem a hnedka bych šel na další quest. Počkejte, kolik má nastavených? 5:15. No, tak to bude trvat celkem dlouho. Tak ale to dáme takový hodinový speciál. Jako bylo to rychlejší, než jsem čekal. To 100%. Podle levu tady dáme zase něj. Trošku si scrollujeme. Takhle hopla. A nevím, kde je náš G. Tady je. A vím zase maximum. Tak to by mohlo stačit. Startním quest teď. To by jim trvalo celkem dlouho. Fakt, nekecám. Není to výmluva. Možná ne. Trošku. Když na to máme, tak proč bychom to neudělali? A zase tohle to bude celkem dost rychlý. A mají podobnou vodu jak my. Koho máme zase zabít? Jako já doufám, že za to dostane něco dobrýho. Koně. Už to je asi všechno. Prostě tam přijdem, oni řeknou, jo, když jste bojovali s tím borcem, tak na nás zaútočila tahle ta burka, jděte ji zabít. No, jako já si nestěžuju, že jo, budem z toho mít něco dobrýho. A proč nás otočíte, když vám pomáháme? Nebo jako to jsou oni, nebo? Jo, to nejsou oni. To jsou dle všeho jejich kamarádi. Je to tak. Máme 300, no to je dobrý. Kde je to? To je ta Regina, jo, to je ona. Tak dobrý, tak zabijem mu hnedka na místě, takže je to celkem v pohodě. Ale jako jsou v pěkný přesile. Jsou jejich 5-3, no tak. Nebo jako předtím tady byly další 3. 8 jich bylo na 3, no a vyhráli jsme my. Jde vidět, jsme prostě lepší, no. Nejde nic. No, zaútočení. Hezky, pěkně. Si vyskočila pochodení. Tak, tady mám teddy bear a další zbraně. Dobrý. Dobrý. Tak, 800 jich máme, tak dobrý, tak se vrátíme. My jsme ani nevyužili ty stimpaky. Vrátíme se tam. Pardon. Jsem se přesouval na židli. Jo, tak 14 minut. To je jako já nevím. Hejte, máme jich pořád 47 a plníme questy. Takže jako... Yup. I would do it for the content. Do it for the content. Vážně má jednu, ten má 3 jenom. Jako dobrý, jo, bude tam 3 dny. Všechno si to vezmu. Tak, zavřu to. Ale prosím tě, 63 z 80. Tak nehořej. 2500! No jako to stojí 5000, no. Ten nukleár reaktor je taky celkem drahý. Nechci říkat nic. Neříkám, že tady není žádný. A tady. 7 z 15. Jo, to sedí. 7 z 15. Počkej, znali to. Ach jo, to není to. Dobrý, no teďka můžem.
ale jako oni tam expují strašně pomaličku. Jako oni jsou dlouho pryč, ale pořád expují pomale. Což jako mě to úplně nevadí. Start now za 2. Tak jo, ale asi to bude poslední quest. Pokud tam teda dostanu 2, no asi to bude poslední quest. Nevím, já nevím. Ještě si to rozmyslím. Tak. Tohle to bude celkem, no, tak to bude celkem dlouhý. Kurňa, já jsem věděl, že si mám vzít zase maximum ty radveje. Prkínka. No já jsem si to myslel. Kurňa. Jako doufám, že neumřu, co mám za quest. Tak my se vracíme znova do toho stejného. A teď jsme tam před chvilkou byli. Před chvilkou jsme tam byli a ptali jsme se jich na něco. Proč jsme se jich potom po cestě zpátky nezeptali na něco dalšího? To je asi jedno. No tak dobrý, tak jsem asi všechno to radvej nepotřeboval. Nebo jako, no jsem rád, že jo. Tak, ok, to bylo celkem rychlý. Tak, a máme tady další jako, možná fakt dostaneme ty 2, no. Že by se to vyplatilo? Asi jo. Tady jsme něco mysnuli. Toho bych se nevšiml. Kdybych se tam nekoukal, tak bych se toho koupil nevšiml. Ještě, že jsem se tam koukal. Tak, a my jdeme dál. Tak. Skorpionové jsou 3, většinou bojujem s jedním, ale to zvládl celkem dost rychle. Ten tak vyhodil ho. Úplně ho vyhodil. To si můžeme něco vzít. Ok, nic tady není, jdeme dál. Jo, už jsem se snažil to konec. Nebo jako má to 3 patra, ale dlouhý. Nic tady není. Taky nic není. Jo, je tady, hopla. Tady. No tak dáme úplně v pohodě, tady si toto dole vezmu. Expíme. Tady jsou zase tihleti feral goulové. Taky celkem rychlej fight, nebo tenhle, s tímhletím byl rychlej proces. Taky rychlej proces, no pojď, dodělej ho, tak. Super. No. Dobrý, už to jde vzít, tady bereme. Další kapsle, s tím uděláme hodně rychlý proces. Proč se tam válí? Já jsem si to myslel. Ten se tady neválí, ne. Dobrý. Tady už bedna. Hročku. Kurva, budu muset obejít zpátky, se mi vůbec nebude chtít. Nebo jako nechtělo by se mi, kdybych tam... Jo, takže tam jsem vůbec nemusel chodit. Dobrý, děkuju za optání. Děkuju, že se to napsali třeba semka, že pozor, nikam to nevede. Tady to celkem... Okay, takže jsme objevili pravdu. Let's go! To je další ten plamenomet. A ten je lepší. No tak to ti hnedka kliknu. Jo, máš to dobrý. No tak neodejdu, ne, prozkoumám to tady dál. Let's go, další Coca-Cola. Tak co to se stálo? A další ti škorpiové. Jsou strašně otravní. Celkem pomalu se zabíjou. Co 3? Ne 4?
Jsi říkal, jako co to tady je, já jsem si jich nevšiml. Pojď rychle proces s ním udělej. Boom. Okay, tady ten poslední. Kurně nevyměňujte se a pojďte. Hop. 2,5, to je celkem dobrý damage. Jdeme dál. Nevezmeme si to zase. Koukejte, rychlej proces. Že přijdem, zabijem, odejdem. OK. Mám kousíček. Tak zase, ne, to nebude rychlej proces. No, tak to byl hodně rychlej proces. No, potom se musíme vrátit semka. Rychlej proces, asi doufám. Jop. Let's go. To bude něco k nějaký zbraní. Ach jo, se taky znovu vrátím, tak pojď. Tak znovu se tam vraťte. Tak hopla, kopslo se vždycky hodí, jo. Tak se vracíme. Let's go. Vrátíme se a to by mělo být rychlejší, no, takže. Protože minut, tak to si rozmyslím. Kurňa. Další a další lidi sem chodí. Jako ne, že bych si stěžoval, ale máme jako fakt poměrně málo. 4000. Ale máme jako fakt poměrně málo kapslí, no. 9 hodin to bude trvat. Damn. Jsem tady někde udělal plus? No, já jsem si to myslel. Já vím, že tam bude v podstatě na nic, ale já ji tam prostě chci. Celkem to zbraní, možná nějaký prodám. To prodám. Budeš hodně levná, tak za 10 se vezmu. Nebudu prodávat. A tady jednou udělám. Proč by to dělali? Čím si pomůžou? Teď umřou. Tak nejde mi na to kliknout. Stejně s ním udělám rychlej proces. Nebo nevím. Měla jsem na celkem dobrou taktiku. Ale teďka tady máme kočku, která nám pomůže. Je to bojová kočka. Tak jsou ven. Bojová kočka. Teďka tady máme bojový obsah v akci. Pořádně dejte mi nakládačku. Pořádně uvařte. Let's go, jeden je down. Tak pojďme další. Měli jste je pěkně navdamageovaný. Ach jo, nám vzali všechno. Jsou močálníci. Bude všechno nám vzali. A ještě neumřeli. Tak pojďte do nich. Pořádně do nich, kurňa. Život máte. A další je down. Tak pojďte s nimi, uděláme rychlej proces. Jsem to říkal. Dostanu se tam jak minule. Doufám. Tak. Jo. Ku podivu to bylo ještě rychlejší. To jsem si mohl myslet. OK. Tak se kouknu. Jako kdybych tam chtěl jít dál. Kde to je? Není to tady. Dá se nebo to tady není? Ale se to ukáže asi až se vrátím. No tak. Jo, no tak jo. Bude mi to vadit, ale jo. Collect. Night armor. Collect. Tak nevím, který. To je celkem hezké.
Boss Living Quarters. The heck? I need a sick day. Na co ti bude sick day? Plávám se do toho, ty máš celkem dobrou zbraň, ty. Lepší zbraň, ty máš dobrou zbraň, ale tady máš lepší. Hele, tajný člověk. Vy když najdete 3 zároveň, tak se vám spustí taková sprcha. A já se strašně těším, až budu mít nevím kolik, až budu mít třeba takových 10 000 kapslí a já tady tyhle ty všechny přesunu semka, odstraním to a vyměním to za ten reaktor. Tak, každopádně se kouknu, jestli se tam něco změnilo a asi nezměnilo. Nezměnilo. To nevadí. Někdy příště. Tak to příště doděláme. No nic lidi. Takže já bych se momentálně s vámi rád rozloučil a vidíme se někdy příště. Tak zatím čau.